Dneska si dáme golfový backroom, Zoši. Jste na to připravený? A je. Máme zaplay kontaktík hezky, z jamky do jamky. Backroom znamená asi to, že budeme hledat to, kde ta jamka je? Já už ji vidím. Fakt jo. Ty už ji vidíš? Jo. Tak já tím pádem budu pozorovat jenom, kde seš ty. Kámo, ty zas budeš čekáček. Já jsem jako první z vás vystřelil. No. Ale co to znamená, vole, nic? No, že není čas. Ne! Není čas válet se ve vaně. Kamo, kam máme jít? Rady, nech toho. Čo mám nechat? No tohodle, vole, přesně jsem to věděl. Jo, takhle, tady. Jo, už to vidím. Kamo. OK. Odo, co se stalo? Kdy jsi tam byl? Co? Kdy jsi tam byl, ty vole? Já nevím, kámo, co se mě stalo. Oh, dobrý. Dobrý. Ty krás, tak to bylo tak těsný. Odo, ty máš... Odo, co se stalo? Ty jsi jako první našel tu jamku a vystroukoval ses. OK. Odo, co se stalo? Takže tady prostě budeme hledat tu díru. Já jsem věděl, proč stavit neomezený freakem. Jo, OK. Tady se stačí dostat na druhou stranu. Jasně. No. OK. OK. Já teďka z těch z toho závodění, kam mám, vole, to... Máš tendenci, že prostě budeme jezdit hrozně rychle. My jsme předtím natáčeli ten speed golf. Mám tendenci úplně to prostě pálit, že jo, a nedokážu se zorientovat, kolik mám na bomby, že jo. Jo. OK. Tady to je prostě schovaná jáma. Oh, ne. Ne. Co stalo, Rady? Já jsem úplně levej, kámo. Co stalo? Co když to nabombím tady přes ten? Můžu tady přes to skočit? Hop. Yes. Kolik máte strouku, hoši? Hodně. 7. Ty kráso. A ona ta jemka ještě není ani jako svahovitá. Na 8. Jsem tam na 8. Říká na 10. Kolik to má Olda? Na 10. Na kolik to má Rady? Na 11. Dobrý. Jsem zpátky ve hře. Byl jsem trochu zmatený po speed golfu, kdy prostě jsme se soustředili, nemluvili jsme a jenom jsme stříleli. Teď je potřeba z toho odvyknout. Kámo, takhle to jsou absolutně... Oh, ne. Jo, hoši, já vám musím říct jednu věc. Co? Netočil jsi. Ne, točím, to jakoby... Hanzo, co jsi tam... No, to byla zkratka. No ne, že je kontakt. Jo. Ale vzhledem k tomu, že jsme tam z vrchu všichni spadli, tak to je jakoby jedno. Je to vedlejší, no, takový. Je to takový hezký fun fact. Jo, je to přesně, jenom takový jako hezký fun fact. Kámo, já jsem úplně přepl, já se musím přepnout na to, že jedu na kolik to dám tech, že jo? A ne prostě jenom tam bejt nejrychlejc. A ne se jenom posouvat. Kámo, tak tohle je nejvíc messy golf, který jsem v životě hrál. Nejvíc messy golf. Kolik máš, Rady? 6. Ty kráso, dobře. Já 7. 7! 7! Olda 10? 10! 10! Tak co? Jo. Počkej, ale máme sem vůbec jít? No právě se na to taky koukám, ale jestli tam vůbec máme letět, nebo ne. Jo, ne, to je bait. Je to bait, máš pravdu? Ne, já jsem se od toho chtěl odraz. Do čeho jsem narazil? Rady, díky. Nemáš zač? Kamo, kde je ta jáma? Jo, tady. Jo, takhle. Super. Super čuper? Ne! Kamo, to je strašná mapa. Kolik máte? Moc.
Moc. Já taky zbytek. Ne! 8. Prčic. Honzo, ty jsi dneska vybral fakt dobrý mapy. Že jo? Tohle je backrooms mapa, prostě jako... Kámo, to, tohle prostě mapa, kde normálně se hraje na 3, na 4 ty. Na 4 ťukance. A tady prostě jsme rádi, když to dáme na 10. Tohle je prostě jako, že zvládneme to dokončit. Jasně, dokážem. Že jako můj forfeit za 14 si myslím, že je i docela dobrý. Ty jako. Kráso, hoši, no tak tohle. No, no tak, tak to tohle. Jako kde to bude? Ty vole, tak tohle, ty vole, ty vole. Kde je ta jamka? No já no, nahoře, už. Vole. No tak ta je pěkně na hovno. No to je pěkně na hovno, no. To, tady asi všichni souhlasíme. Kámo, tak to nechci, to nechci. Kámo, to je nedatelný. Jako Ježiši! Našima schopnostma. Tohle nechci. Jakoby... To jako, ono to je datelný. Ale nevím, jestli no. Na 12 šťouchů. No. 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 Jakože já si myslím, že tady budu, no... Hele... Jako já to celkem dávám. Jsi jednoduš... nahoře? No jasně. A jak ses tam dostal? Normálně jsem tam vyskočil přes ten skokánek, který tam je na to dedikovaný. Já už jsem tady taky. A byl bych rád, kdybych se zastavil. Stůj, stůj, stůj. Kámo, ono ten nahoře let ještě. Aby to nebylo málo. Ne! Já spadnu. To by se stalo taky, Rady? Mm-mm. To by se stalo taky, že se spadnul z vrchu? Mm-mm. Já už jsem byl u té... To ono to je doable, ale ne, ne na 12 strouků prostě. Ne na 12 strouků. Honzo, já jsem tím no, odrazil. Tak dobrý, takže... Jakoby to už by se stejně nestihlo. 12. 12, všichni. Jakože tohle je zlý. Ten, kdo udělal tuhle mapu, byl fakt jako zlej člověk. To tě napadlo, dá to navíc. Podle mě, ten, kdo udělal tu mapu, tak tu mapu tam to nebylo napsaný, to má prostě normální golf backrooms mapa. Ok, kde ale je jamka teď? Ale za mě si myslím, že ten člověk, kdo to udělal, tak jakoby tu mapu ani nehrál. Jo, no tak to hrál. Ne. No jenom to má natrénovaný, to je vždycky jakože... Hard mapa, maximálně 10 strouků. A pak to máme na 50, vole. Dobrý. V klidu. Tady to bude jednoduchá. To cítím. Mhm. Cítíš to, jo? On je jednoduchá jamka. Cítím už teď. No tak, tak... Tam je... Přesně, no. Stůj. A pojď. A pojď. No, tak, tak hoši. Tak já jsem úplný idiot. Hoši, teďka se koukejte na ten šťouch, jo? Honzo, já, koukáš se na něj? Já se na to koukám. Tak sleduj ten šťouch, jo? Tam jsem přesně byl taky, ale uvědomil jsem si, že tady je kontakt, tak jsem jakoby rychle vypálil. Viděl jsem šťouch? Nikdo z vás nenarazil. Viděli jste ten šťouch? Ano, pěkný, zvládl pěkný. Si dát rovnou šťouchu do zaoblený jamky, Aldo. Mám na tebe, mám z tebe radost prostě. Kamo, to i kdyby ta jamka nebyla zaoblená, tak to dám. Je. Je, je, je. On se právě jednoduše. Důležitý je nespadnout tam. Čau, čau, kamaráde. Nazdar, nazdar. Já už vím, kamo. Nazdar bazár. Dobrý den. Dobrý den, dobrý super, den. Super, já vím, kamo, jak na to. Ty krása, tak kam jsme se to dostali, Rady? No. Mně se líbí, že Olda pak vždycky někde vzadu, prostě úplně na začátku mapy a řekne něco jako, tak já už jsem na to přišel. Já už vím, jak na to. Dobrý den. No, kde je na začátku mapy teď? Příšerný hod, co ty vole? Kámo, já jsem to na to přišel past. A byli jsme tam všichni stejně prostě. To byli past no, to, prostě. To je true. Mně se líbí, jak Honza řekl, že to mapa bude úplně... Tak tohle moment. Je hodně nepohodě teda. Jo, na loď, jasně.
Stačí se dostat na loď, hoši, je to v pohodě. Na jakou loď? Však jo. Na loď se stačí dostat. Pirátskou loď, ne? Já ti nevím. Kdyby ti zajímal, co se stane, tak tě to jako... dá pryč. Jo, on tam je jako silný protiprout. Aha. No, moc velkou taky nedávej, to je pak jako, se projedeš krásně. Jojo, jojojo. O, tady. Vypadá to, že jsem tu. Zkáska, jestli tam chceš bejt. Já nevím. Já si myslím, že tady cítím, že budeme jako vystroukovaný, že nejsem si jistý. Já to taky pěkně cítím, ty vole, já nechápu, jak funguje ta fyzika, ale já se nemůžu zastavit prostě. Já nerozumím tomu, ale já jsem zase zpátky někde. No. Na začátku. Tady, ono, tomu ani nemusíš rozumět, Oldo. Ne? To není potřeba. Proč bys chtěl těm věcem rozumět, vole? Proč bys chtěl prostě jako věcem rozumět? Trošky trolling nebo co, rád, vole? Mám rád ve věcech pořádek, prostě. Kámo, zníš jako nějaký šprt, jako nechci ne, to. Ne, jako... si kašle na to. Nerozuměj tomu. Ne, kámo, ne. Mm-hmm. Já se nechci vystroukovat. Jsem na to přišel, ale akorát, že vůbec. Jo, ona zase, klasicky, na to přišel, že jo? Ale akorát, že vůbec. Kámo, já to nestihnu. Já mám dobrou lodi, poslední tak... stroke. Kámo, já jsem tak, ty jsi dal na poslední stroke? Jo. Ty jsi frér. Já jsem tak blízko a přitom tak daleko. Největší, no čum. No, ale já se nezastavil. Ty vole. Já bych se nezastavil už, já jsem potřeba tak čas. To je příšerný, kámo. Jo, ona byla tamhle ta jamka, jo. To napsal někdo do komentářů. Ani jeden z vás to nedal. Že jsou hrozně rádi, že hrajeme těžší a těžší mapy. My jsme taky moc rádi. Jo. Velmi. Velice rádi. Kamo, kde je ta jáma? Kde je ta jáma? Hlavně, že se baví... Tak, to je... No tak to jo. Tak to jo, tak ano. A jako musíš se trefit do který, jako? No. Na lebku, nahoru. Zdravím, ty vole. Dobré dopo, vole. Má cenu trefovat do nosu. Tak kamo, tak... Ne? Já ti poradím jednu věc. Nepadej dolů. Nedělej to, Honzo. No já nechci padat dolů. Jo, já vám poradím taky jednu věc, chcete? No. Nechoďte do prostřední jamky. A rady, ty jsi šel do který? Já jsem šel tajnou cestou. Secret tunnel. Oldo, ty jsi šel do prostřední jamky. Jo. Jak jsi na to přišel? No. Myslíš, že se v té prostřední jamce prostě zastavíš? Tak. Já jsem myslel, že to už bude prostě trubka, co nás tam odvede, rady. Ne, jo, my máme ještě hledat, jo, tak my máme jít dolů, vole. Dolů, no tady, Já jsem úplně no, dolů, no. No ty jsi šel do ty jediný, do který jsem ti říkal, že nemáš chodit, že, Oldo? Ale teď už jsem jinde zas. No, tak jo, na 9. Tak ať štěstí provází tvé kroky, takhle. Oldo. Ať štěstí, ty jsi dal forfeit? Nedal. No, měl, už neměl shot. To je hned. Co je tady? Co je tady, vole? Venkovní backrooms. Kde je jáma? Jo, tady, venku. OK, dobrý vidět. Kde venku? Já už ji vidím. Jo, až úplně venku, no tak to je krása samozřejmě. Tohle vypadá znamenitě. Tohle vypadá docela hratelně. Ještě se nestalo, aby to vypadalo nehratelně. Nějak nedopadlo. Ty kráso! Tak škoda, to mělo být na 3. Jsem tam, to byla jednoduchá jáma. Lehce otravná, ale na otravnosti střední. No, tady jsem prošťouch mezi nohama. Odrazil jsem se, znovu jsem se odrazil a pak jsem šel do jámy. Prošťouch jsem mezi nohama. No, fakt? Jednoduchý. Občas není den, hele, jsou dny a nejsou dny. Co je dneska, rady? Dneska, to já už ani nevím, co je za den, abych ti řekl pravdu. No ne, tak právě jestli je den vůbec.
No tak to jo, tak to si dáme samozřejmě toto. Cítím se jako bushman. Jo, oni jsou tady samozřejmě skrytý ještě ty, no tak to pasti? Jo. No pastičky samozřejmě. Pasti na blbečky. Kde jsem? Kde jsem? Ty vole, se tady motám furt na... Já jsem už vystřelil třikrát, kámo, a... Kámo, tak tohle jsem... Já jsem, kámo, já jsem nejvíc lucky člověk já teďka. Já taky teda teďka. Cože? Ty vole, já jsem tak... Kámo, já jsem dal bombu a normálně jsem jel diagonálně, odrazil jsem se. Cože? Jo, do té jámy, kámo, úplně ridiculous. Kámo, já vůbec nevím, kde jsem. Já jsem v jámě. Já, kámo, já jsem tam a zpátky. Honzo, musíš se dívat taky dopředu. Jo, no tam, ty krás, to mě nenapadlo. Aha, to nenapadlo ty vole. Vidíš, jenom si mi to poradil a dal jsem to. A už, a je tam. Jenom si mi to poradil. Kámo. Začala tahle jednoduchá rada, Oldo. Řeď já vím. A já jsem se tam dostal, díky moc. Stačí mě poslouchat, kámo. Víš, že já ti dokážu poradit vždycky. O co se snažil? To dostat se do díry, halo? Jo, tohle se jednoduchý, on se byl jednoduchý, na tři. Na krásný tři šťouchy. O tohle jsem se snažil, Radek, kdyby se chtěl zeptat. Prostě jako střelit to tam. Yeah! Ne, tak to bylo hnusný. Yeah! Ty odrazy jsou občas prostě, hele, musíš, Rady, úhel odrazu rovná se úhel dopadu. Kámo, to zrovna ty mi to neříkej, zrovna ty fakt ne. Úhel odrazu rovná se úhel dopadu. No kámo, ale dobrý večer. Honza matematik. Full level v backrooms, můj oblíbený. Musíš se koupat s cizíma entitama. Cizím kým? Entitama. Jsou věci. Ani se neptej, vole. Můžeš skákat přes tu vodu, nebo ne? Ne, teďka jsem taky vyzkoušel. Juhuhu! Taktiku. Juhuhu, já mám taktiku, že už jsem v díře. Byla to taktika od Oldy. Protože můžeš jsem na to jít přišel, přes vodu. Hoši. Já jsem na to přišel. Aha. Teď můžeš jít přes vodu, Rady? No teď jo, já jsem taky šel, normálně jsem se já se zatím odpinknul. Vlastně, stoj předtím. Já jsem se normálně odpink. Tohle jsem mohla být hole in one jamka. No, no to zas ne, no, Honzo. No, hrana. Hrana. Já, kamo, kde to jsme? Ledovej level. Nehraj si s ledovejma entitama, Aldo. Pravidlo. Zastav se o sněhuláky. Tak. On se vypadá jako zatím příjemný level, ne? Jaký idiot, no samozřejmě, že Honza. Kamo, co jsem ti udělal? Kamo, co jsem ti udělal v životě špatný vedy? Všechno. Je. Aha, sakra. Čau. Ty kráso jo. Jsem měl ten samý nápad. Kámo, my jsme jak kdybychom hráli curling teď. Ale úplně. Ale úplně no. Dobrý, oba dva na čtyři. Kde je Olda? Oldo, řekni, že jsi na to už přišel. Já čekám na tu větu, Oldo. No. Je ve sněhu, no. Oldo, řekni no? Nám tu větu, my radí čekáme. Jakou? Že jsi na to už přišel. No kámo, tak na tohle jsem vůbec nepřišel. Jsi si jistý. Víš, na co jsem přišel, že jsem podle mě pěkně v prdeli. Je maximální. Maximální. Teďka. Stůj! Je maximální. Maximální. Dopředu přímo. Maximální dopředu. No. A to tě naučí, víš co? Nikdy nevěř ostatním. Teď jsem na to přišel, no jako když se zastaví. Když se trefíš dobře nějak. Teďka, tak by to šlo, no. Jakože doprava musíš. Musíš tam, těch... ne, doleva měl. Ne, vole, teďka, no. No. Škoda, ale byl jako, tam, ale přišel jako jsi na to, přišel jsi na to, chyběly ti šťouchy, ale přišel jsi na to. Jsi tak zle. No jo, no. Ne, ale teď já jsem to myslel dobře, jakože, teď to je pravda. What the fuck? Kamo, co mi to připomíná, ty vole, za level z Minecraftu, co jsme hráli. Ty kámo, jasně se z toho dělá blbě.
Ale jakoby já jsem ještě nenašel tu jamku. Já jako tuším taktiku. Já jsem šel takticky. Ty kráso, já vím. Už jsem na to přišel. Jo, ale fakt sleduj. Oh! Ty kráso, Rade, já jsi tě viděl, ty jsi byl fakt blízko. Sleduj, já na to fakt přišel. Dobře. Já taky. Škoda. Tak jo. Pěkně, Honzo. To byla pěkná. Ty kráso, kalkulováno. Kalkulováno. Ale naprosto. Přišel jsem na to, no. Ale musím říct, že i když mě tohle se mapa na zřádku doštvala, které jsou fakt kreativní věci. Tohle to je fakt jako, že tohle bylo třeba... Ale ne. Ale ne. Ale asi jo. Kámo, kde to zase je? To je zase úplně na druhé straně. Ding dong! Teda bing bong. Jsem chtěl říct, promiň. Ping pong? Dobré dopo. Tak tohle co jsem přesně nechtěl. Tohle jsem přesně nechtěl. A já přesně vím kudy. Jsem na to přišel. Fakt to. Jo. Čau Honzo. Čau. Ježíš Maria. Bacha hoši, tady předtím se to točí, jo, když to budete dávat. Já to vidím. Já tak on se byl tak čistý. On se byl tak čistý, že by si v tom mohl prát bílý prádlo. Ježíš Maria. Ne fakt Rady, to kdybys viděl tu čistotu, absolutní, prostě svěžest. Já ti věřím, já ti věřím. Winter fresh prostě jako. Honzo? Ano. Dobrý. Ne, jenom jestli tady seš. Já tady jsem. Ne, není, jestli jsi to nevzdal, se ptám. Teď vedu, proč bych to vzdával, what the fuck? Nevím, třeba bys dal forfeit, prostě jen tak. Jako jen tak, prostě z plezíru. Jo. Hele, jolo. Jolo se nevypadá. Jolo dva. Jo, dva lepší. Ooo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 
Jo, 3. Oh, ne. Jo, 3 špatný. O, já jsem pojedeme. Já jsem se tady prostě pozasekal. Totální záseka. Tohle mi nepomůže. Rady, kam se to spadnu? Pojď teď. Ne, to jsem moc. Tak já jsem loupák. Já jsem loupák! Já to potřebuji dát sem. Stůj. A teď. Jaký kretén. Co? Jaký kretén do mě narazil. Jaký totální kundus! Ne, já mám 12. Já jsem se vystroukoval. Olda, já tě zabiju. Já jsem se vystroukoval taky! Yes! Dobře ti tak! Ty kráso. Já jsem tam byl, mě stačilo dát ten šťouk a on do mě najebe. A dáme prostě plnku. Jo. Ok, chápu. Vnímám. To bylo dobrý, ne? Ne! Tohle se vyjde. Dobrý. A teď zase správný úhel musím dát, jo? Mm-hmm. Musím dát sem. Ty krásno, tohle jste zlý. To je příšerný. Okej. Okay. Trefil jsi to? Mm-hmm. Ne. Jo. Ale tohle to nestihnem. Jakože... Já už jsem skoro u toho jetpacku, kámo. Ne, trochu vedle, prosím! Potřebuji čas! Aspoň se respavni rychlejc! Jo, ne! Kámo, já tam jsem, ale jakoby nemám čas. No time. A no strokes. Resetuj se! Nesinu to. Honzo? Mhm. Bacha na klávesnici. Díky moc, Holdo. Díky. Já tam jakoby, já to prostě nestihnu jenom kvůli tomu. Já jsem se vystroukoval. Ah, můj bože.
Rady, tak pojď. Ukaž nám tu cestu. Ty letíš furt. Já jsem to přiletěl. Ne, a počkej, a to stejně nebylo, ty bys se tam musel dopadnout a dojet. Jo. Tak jsme se všichni vystroukovali. Kamo, já. Tahle mapa. Ty kráso. No nic, no. Dobrá práce. Inženýr, Backrooms, Golfu, GTAčka, celého vesmíru. Zde. Díky, že jste koukali a vidíme se příště. Čus. Čau.